Bezpečný prostor pro setkávání rodičů, sdílení zkušeností a poznatků, které během péče a výchovy svých nadaných dětí získali. To je poradenské centrum, jehož prostřednictvím JCMM nabízí rodičům nadaných dětí bezplatnou informační a konzultační činnost. Odpovědi na otázky zde naleznou i samotní nadaní žáci, pedagogičtí pracovníci nebo veřejnost. Odborní pracovníci jsou rodičům k dispozici při konzultaci výsledků prescreeningového šetření nadání žáků. To probíhá pod vedením specializovaného týmu pracovníků z Fakulty sociálních studií. V rámci poradenského centra funguje pro nadané žáky, studenty a jejich rodiče Mind Club. Jedinečnost tohoto místa spočívá ve dvou synergických liniích rozvoje potenciálu těchto dětí. A to je linie intelektového rozvoje a linie sociálně-emočního rozvoje. Obě tvoří nedílnou součást celkového rozvoje osobnosti. Žákům je nabízena pestrá paleta aktivit spolupracujících partnerů. V oblasti fyziky je to například Přírodovědecká fakulta Masarykovy univerzity. Matematiku zastupuje Pedagogická fakulta. A nebo jsou to dále nakladatelství, která poskytují žákům do klubu nejrůznější pracovní sešity, hry a unikátní materiály. Starší nadaní studenti, kteří byli nebo jsou součástí projektu JCMM Podpora nadaných studentů, připravují pro mladší žáky programy zaměřené na IT a robotiku. Víme, že někteří naši klienti mohou mít potíže ve fungování s vrstevníky, mohou zažívat různé socioemoční potíže nebo mít pocit, že jim nikdo nerozumí, cítit se osamělí. Proto je cílem této linie pomoci nadaným žákům naplňovat takové potřeby, jako je pocit sounáležitosti s jinými, pocit pozitivního přijetí ve vrstevnické skupině a rozvoj vlastních socioemočních dovedností a kompetencí. Naše aktivity probíhají v bezpečném prostředí ve vrstevnické skupině nadaných dětí. Děti se během skupinové práce naučí lépe porozumět nejen sobě, ale i chování druhých lidí. Zdokonalí se v komunikačních dovednostech a budou mít možnost naučit se lépe zvládat konfliktní a stresové situace, a to například prostřednictvím relaxačních technik. Nadaní žáci nejsou stejní. Někteří z nich lační především po vědění a znalostech a vlastnosti jako empatie, schopnost sebereflexe a další sociální dovednosti jim nejsou cizí. Jiným žákům je nutné právě v oblasti socioemočního rozvoje pomoci a věnovat jim větší pozornost. Proto se v klubu snažíme o citlivý a individuální přístup, který zohlední potřeby každého nadaného žáka a umožní mu naplno rozvinout jeho potenciál.